Vandr to může mlátit neskutečně rychle, Vandr to jde zkusit, nebylo to přerušený, Vandr je u Nexusu, tenhle Garen to může smazat, Vandr mlátí, jeden automatek střídá druhý, je tam velký damage, Vandr to mlátí dál, podaří se mu flashnout, tak Komču Komča, je minus, Vandr to hraje. Marknu rotace na Miss Americana, pořád tam není ten flash a tohle je surprise party, která padá a hotovo. Hnedka vymazaný Marksman, Kiki, Kyol si trošku přiriskoval, byl tam málem chycený pod věží. Kiki, uvidíme, jestli uteče. Protože Dead, tak by pro něj mělo být komplikovaný, ale možný, že Abbas Klobukem se dostává Olin od Mikey od třetí kvéčko, to není kill, ale tam trefený dvojitý kvéčko. Od NGG, stále tu výhodu po nějakou tisícovku, protože to fakt hodně. Ne, to je fajn. Nalo, no ale výborný Scatterwist Cry. Tady málem smazal Kyola, ten si já těsně flashnout. Konekta znovu trochu rozdělená, tam chodí takhle jenom ve třech na medu. Oden to správně trestají. Jo, je to potrestaný skvěle, vypadá to ale, že to nebude teda dotrestáno až do konce. Tam opravdu nikdo nepadne, ale je to teda velká výstráž, já mám s koukem chycený, ale to teda úplně nevím, jestli je od Rena dobrý play. Pačka pokračuje, Ren nakonec vypadá na Mike, jo? Kyol, tak ten neodskočil výborně, ale no, Zencium. A už přichází Mikey, skvělá ultimátka od Fiddla, když to vypadalo, že to tady můžou Odin ještě otáčet, tak přichází nejspíš Kvadra, ne, tak nakonec odpálení, že by s kloboukem, nebo že by nakonec, ano. Tam hezký juke na stun a Mikey si jde pro kill, že to s kloboukem vytancoval. Opravdu ten Baron padne takhle, naprosto, bez kontestu. Miku se ještě proletí ultimátkou, tak to bylo hodně jolo. Miku byl to tady měl stáčí hod, velký shutdown. Krauston taky nenajde úplně ty terče. Kyo, ale je schopný aspoň sypat ke Kyo. No, tak to teda bylo hodně zmatený ze všech stran, Sensium je další dopadne. Ale celou dobu tam kopají spoustu času pro Mikeyho. V tomhle matchupu ty výhod má strašně moc, namět pokus Nocturnem, Discry totiž nemá svůj flash. A to je výborný trest, skvělá práce, ale Discry to tradene, okej. Okay. Sensium padá taky. No, Ren na tom Heraldovi. A Neruda hodně low, to Relkom bude hodně vedle, ale už je tady Sensium s Nocturnem. Ale nakonec stačil ten flash, ale damage tam není velký, nakonec výbuch, který dává kill rovnou triple kill a tohle byla obrovská síla Huyeye. Tak Neruda to zkouší, solo flare tady padá, Žába s kloboukem skáče dopředu, ale to je riskantní, Mikey si po něm zkusí dojít a už tam letí Nocturne, obrovský haymaker, o tomhle jsme mluvili, tohle byl ten haymaker, který může vyhrát hry. No a Konekta bere double kill na Nocturnovi, Discry utíká, Discry musí přežít, ale je teda hodně daleko, je minus. Konekta teďka půjde už odvedou a musí to být Miss Americana, Kiki jako hrdinové. No, půjde to zkusit, Miss Americana to hraje, ale velký damage dáváme ke shutdown pro něj a nakonec o tom, jak jsme se bavili, který zmlácený hráč bude na vrcholu, je to Mickey a je to Konekta Gamers, která bere bronzové medaile v KB Sport Lize Firem. GG. Banker se umí dívat po mapě tak, aby je potrestali a teď to jde znovu vidět, tady navíc znovu lock, znovu se nedaří PT-mu ten únik a PT znovu padne tentokrát na Vojtův damage. No a potom Svaty alespoň tak dostane naplešováno, ale jo, bude mít velký poškození a Svaty zatím žije, ještě jeden spell, jeden tick, ne. Na respekt zatím vychází perfektně, k tomu zase Mafit. Nahání jedno z hráčů 5-5, teď je do špageta, co ten grab si nepoužít dobře, Renver. To když je prezen, Lifehub to dokonce otáčí do Mafio. To odpověď na Mafio, Mafi to vrací alespoň hookem a Svoty netrefuje ultimátku, to nebyl dobrý angle od midaře KB Bankers, Vandr navíc může padnout první karten call, je otevřený, ale Vandr tam řádí, stihl před svojí smrtí dva killy. No a už tam dominuje Biofire, který střílí jedno kléčko za druhým, ale double kill nebo spíš killy si připisuje i PT a Vodr. No a tady zase náběh dopředu od Mafio, ten se za stolik nebojí, Final Spark ukončuje. Jeden život a další kill pak padá pro Biofire a ten je legendary, Rinver padá taky. Je tam jenom frontline, jsou to jenom dva tanci, kteří ale nemají jak zastavit pushující Bankers, teda berou vítězství v první mapě tohle finále. Jo, Komča, tak ten ještě dostane trošku, Vojka přidívá jen tak, tak Biofire, tak chce tady hrát dál. Využíváte vypůjčené Kamíla, využívá ji naplno a Mafi si ještě flashne Biofire, se nemá kam schovat před Rinverem, byl vzatý do Realmu, co ten trade přichází na kozla, ale potom padne Mafi. Vandr může flashnout na Komču teoreticky, ale nakonec flashuje jinam, ale Komča nepadne na to. Těsně.
jako další plán asi, ajajaj, Svatý by měl být mrtvej, tady dělá chybu, nechá se stáhnout od Rinvera, uvidíme co BioFire. Pro Svatého samozřejmě může být komplikovaný, teď potřebuje ještě dodžnout, Rinver se ale vydává na útěk a to je možná chyba. Rinver se možná měl nechat alespoň tradenout, protože tady bude BioFire. A najednou máš klučený Mordeka i z rána, jednou BioFire může řezat, ten shield si ale nebere a vybuchuje na PT, ten má to PT. Je moc silný. PT je brutální na jeho kalistě. Vyhrává ten fight, no to je potřeba Garen, možná ten teďka doběhne, vidíme ten sprint, nám to předvede. Vander už tam je. Stane se na PT-ho nebo ne, PT nepřeskakuje zatím zeď a PT by ho měl zničit, shutdown. Tak jde pro PT-ho, Jony 11-0, ale Kalista je neuvěřitelně proudě. Jo, tady to Vander přehnal. Tak fakt teďka teda využívají toho baron buffu. Čteře na midu, Vodr se tady šprajit, co dostane zlato. Přitažený, ale to perfektní grab. Tohle hook na PT-ho, tohle je shutdown, to je ten klíčový moment, na který Bankers čekali. To našli. A podařilo se to najít Mafimu. Podařilo se najít hook, kdy je tam flash a pozor. Teď se KB Bankers valí dopředu, odkyt. Tohle odkyt na Komču a KB Bankers. Tohle je tam musí Komču někdo pomoct. On to sám neubrání. Teda přijde Vander v téhle situaci. Vander to může mlátit neskutečně rychle. Vander to jde zkusit. Nebylo to přerušený. Vander je u Nexusu. Tenhle Garen to může smazat. Vander mlátí. Jeden o to atak střídá, druhý je tam velký damage. Vander to mlátí dál. Podaří se mu flashnout. Tak Komču, Komča je minus. Vander to hraje. Jedno kvečko. Neříkej mě, že to dohraje. Jedno kvečko. Vander to hraje. Ne. Sit down. No, Elder Drake Garen taky je započatej. Už nám nabíjá a Garen Vander. Běží, tohle je už jenom na tom přerušit recally. Jenom využít těch tlačítek. Ten inhibitor padne neskutečně rychle. Recallu je tam někdo nebo ne, tady je BioFire, BioFire přeruší a tohle by měl být titul pro KB Bankers. Už nám to svítí Nexus, GG well played. Vander nakonec přeci jenom ničí Nexus a KB Bankers zvládají ovládnout eSport Ligu Firem.